Čau, je tady další díl PlayStation Play, ve kterém si ukážeme dalších 10 her zdarma právě teď na PlayStation Store. Proč říkám dalších? No, protože díl na tohle téma jsme už dělali a úplně si to zamiloval, proto jsme si řekli, že na tenhle ten nášup je teď správný čas. Jdeme na to. Jako první tady máme hru Hyperscape. Hyperscape je futuristická free-to-play battle royale hra od Ubisoftu, ve které se utká na bitevním poli 100 hráčů. Vše se odehrává ve virtuálním městě Neo Arcadia, které navíc obsahuje spoustu památek a budov, včetně slavného Notre Dame. I tady hledáš zbraně a navíc k tomu ještě speciální předměty. No a proč vlastně tohle všechno? No, abys přežil, protože to je jako i mod, ten se moc nehraje a na konci musíš přežít a když přežiješ, tak vlastně vyhraješ, no, jako prostě takový mod. U Battle Royale režimu ještě zůstaneme, protože i když už vyšlo spoustu her na tenhle způsob, nesmíme opomenout ani Cuisine Royale. Cuisine Royale je brutální multiplayerová Last Man Standing střílečka, která nabízí realistické zbraně, mystické pasti a démonické rituály. A je samozřejmě zdarma. Jako takový to mrknutí, jakože, víš kámo, zdarma. If I take you down, would you really hold me down and be your best friend? Warzone je venku už sice dost dlouho, ale v prvním dílu věnovanému hrám zdarma chyběl a asi by nás trápilo, že v seznamu není. Navíc bys nám to určitě napsal do komentářů. 150 hráčů vracím poli a opět jednoduchý cíl, prostě to celé přežít a zůstat naživo jako poslední. Kromě klasického režimu nabízí také režim Plunder, ve kterém má tvoje grupa vybrat jako první $1,000,000. Zase easy. Právě teď probíhá ve hře už 6. sezóna. Pokud tě režim Battle Royale vůbec nezajímá, třeba si milovník MOBA her a nadchne tě Smite. Mrhni se do bitvy v roli jednoho ze 70 bohů z panteonů starověkých civilizací. S pomocí rozumu, rychlého uvažování a týmové spolupráce zlikviduj své nepřátelé a zvítěz v aréně. Přidej se k jednomu ze dvou pětičlenných týmů hrdinů a spolu se zástupy ozbrojených přisluhovačů vybojuj kontrolu nad strategickými místy. Nejprve zlikviduj nepřátelské jednotky a imobilizuj jejich obranu. A pak zasaď rozhodující úder. Zlikviduj nepřátelského titána, obsaď chrám a vyhraj celý zápas. Jste easy. I Genesis je hra ze žánru MOBA. Opět 5 proti 5 lidem, hrající o kontrolu nad bitevním polem. Čeká na tebe 28 hrdinů, různý skiny, zbraně a další kosmetické prvky. Gameplay zahrnuje kompetitivní PvP mod, ale taky režim pro jednoho hráče a kooperativní dobývací režim PvE. Akční RPG Dauntless tě vezme do světa výzev, kde před tebou a tvou partou stojí nelehký úkol porazit obří monstra a získat tak unikátní loot. Ovládni jedinečné zbraně a dovednosti v titulu, který se hratelností podobá hře Monster Hunter a vizuální stránkou zase oblíbenému Fortnite. Ale klid, jo, klid, pořád to lidi hrajou. Obyčejný pinball. A pokud si chceš odpočinout od všelijakých RPG, MOBA nebo Battle Royale titulů, mohlo by tě tohle zajímat. Pinball FX3 je největší komunitní pinballovou hrou, jaká kdy byla vytvořena. Nabízí pokročilou hru pro více hráčů, turnaje i ligu.
třeba nejspíš dlouze představovat tenhle fenomén na poli her zdarma. World of Tanks. Ujmi se velení těch nejlepších tanků v masivně multiplayerovém simulátoru války, kde se vžiješ do role velitele. Čeká na tebe přes 700 tanků z 12 různých národů, které si budeš moci upravit a vytvořit si tak vlastní válečnou mašinérii. Si ve fantasy akčním RPG třídu, vylaď svou postavičku a vrni se do boje o vládu nad temným světem v titulu Path of Exile. Rozsáhlé úpravy postavy, tvorba mocných předmětů a desítky kapitol k dispozici. K dispozici je jedna ze 7 tříd a 19 podtříd. 19. A na závěr tady máme pěkný animák s názvem Genshin Impact. Vstup do obrovského otevřeného světa dobrodružství a záhad, kde na tebe čekají hrdinné výpravy. Co by poutník z jiného světa, musíš najít svého ztraceného sourozence a odhalit spousta tajemství světa Teyvat. Můžeš se spolehnout na pomoc více než 30 hratelných spojenců, se kterými lze utvořit 4člennou partu a za pomoci mocných živlů překonat veškeré překážky. Pokud nemáš co hrát nebo šetříš peníze, věřím, že si z těchhle 10 kousků určitě něco vybereš. No a když budeš pořád tak nějak jako váhat, co vlastně vzít, tak vezmi úplně všechno, protože je to zadarmo. Uvidíme se zase příště, dej mi like, dej nám odběr a napiš nějaký pěkný komentář třeba o tom, jak ses dneska měl. A tak vůbec. Měj se, čau. Thank you.